jednoho Boha, všemohoucího Otce, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Božího Syna, který se zrodil z Otce přede všemi věky. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Za nás ukřižován za dnů Poncia Piláta, byl umučen a pohřben. Apoštolskou církev.